Takže vidíte, že i kontakt vlastně s lidma, kteří jsou třeba arrogantní, zlí a nemyslí to s váma vážně, nebo dobře, tak stejně, když vy vlastně máte v sobě to naladění na to, že jste vedení, tak i kontakt s těma neupřímnýma lidma, který mají vlastní traumata a vlastní bolesti, podle kterých se jako vlastně řídí a snaží se zraňovat nebo ubližovat, tak stejně tím proplujete vlastně v neutralitě, protože oni vás dál vlastně posunou tam, kde máte být. A nemá smysl se nad tím zlobit a nemá smysl se na ně zlobit, jenom zase přijímat ten posun, kam vlastně vás shiftujou. No, takže to jsem vlastně jako bych chtěla říct, že v té jednotě to není jako, že dobří a zlí anděle a démoni, ale v té jednotě je to spíše o tom, že všechno je k něčemu dobré. Den je dobrý k něčemu, noc je dobrá k něčemu. Když není noc a byl by furt jenom den, tak to bude taky dobré. Jakože vždycky je to vlastně dobré, vždycky je to k něčemu a je super, když přichází to, co přichází, protože vždycky přichází to správné a jenom se tím prostě nechávat vést kor na té cestě a nenechat se strhnout do toho hodnocení subjektivního, že je to nějak jakoby špatně a že takhle to být nemá a snažit se to jakoby vyhodnocovat a dramatizovat. Eh, To je, to je opravdu jakoby cesta, která odmítá to, že jste vedení. Jakmile se vlastně začnete zabývat tou dramatizací a zdůvodňováním a proč se děje tohle a proč kape voda a že to jsou nějaké emoce, jo, a nějaký takovýhle jakoby konstrukty ezoterického charakteru, nebo proč na mě byl arrogantní a co mi to zrcadlí, jo, tak vlastně tyhle ty konstrukty vás dokážou úplně jako zasekat někde, kde zase je třeba pro vás důležitý být, no, tak pro nás to v tu chvíli důležitý nebylo a chtěli jsme se pohnout z místa. Díky tomu vlastně, že nám nepomohli, tak nám ale dali kontakt na ten Jacqueline, kde jsme se mohli seznámit a ještě bych chtěla říct, že vlastně v tomhletom blbým autoservisu jako, jsme se potkali s andělem, který se jmenoval Anna a byla to vlastně zákaznice, která tam byla, která přišla těsně po nás se svým partnerem, přijeli taky nějakou dodávkou a bylo to moc krásné setkání a normálně bychom neměli šanci se s ní třeba potkat, ale naštěstí tady jsme se s ní mohli potkat. A tam docházelo vlastně v těch autoservisech, jo, teď se možná budete mě myslet, že jsem blázen, ale to je jedno. Tam docházelo jakoby k vyrovnání různých karmických dluhů, které tam byly z minulých životů s těma lidma, se kterými my jsme měli přijít do kontaktu a mělo tam dojít vlastně k tomu uzavření některých jako otevřených konců těch našich příběhů. A tím, že vlastně jsme museli, ta voda nás vlastně vedla, ten proud, to flow, nás vedl přímo jako k těm konkrétním lidem, kteří se ale narodili ve Francii a se kterými bychom neměli šanci se jinak potkat. A krátkýma vlastně skečema, setkáníma jsme mohli dokončit ty otevřený konce z těch minulých životů a bylo to vlastně příjemné a zároveň velmi užitečné a vždycky jsme cítili velkou úlevu, my jsme se na tom shodli i s holkama, velkou úlevu po těch různých kontaktech s těma lidma. No a to zase by se nám doma nemohlo poštěstit, takže jsme za to moc rádi a teď jsem zase mluvila strašně dlouho, takže povídej. Bez poutí, bez toho, aniž byste obuli pohorky nebo otočili kolečka kemperu či jiného stroje,
Bez toho se vám takové věci prostě nestanou. Já netvrdím, že to je dobře nebo špatně, že je špatně zůstávat doma, že je jenom dobře cestovat a obráceně. To ne. Já jenom říkám, že ve chvíli, kdy pohnete těma kolečkama a rozjedete ty nožičky, tak ono se vám začnou dít věci. A jak říká Verunka, tohle by se jim tady v Čechách nestalo. Staly by se jim jiné věci, samozřejmě, ale tyhle ne. A to je právě podstatné. To je na těch poutích nejdůležitější, že tam bych řekl, že to je trošku koncentrovanější, jednak ve kvalitě i v kvantitě. Jo? Ale nechci to porovnávat, to si nezaslouží žádné porovnávání. Takže ono to možná vypadá, že první hovory z dálky se nám v vůzovkách smrskly na návštěvy autoservisu, jenomže přátelé, všimněte si, kolik věcí to odhalilo, poodhalilo, kolik věcí se uzavřelo, kolik věcí jsme si mohli díky tomu zvědomit a jak moc praktické to je, vlastně, když se taková záležitost stane. Katastrofa. I hned po výjezdu se nám pokazí voda a Jo, teče počkej, já všude. ti to spočítám, jo. V tom prvním servisu tam došlo ke kontaktu vlastně uzavření těch vztahů se 4 lidma. Ve druhém autoservisu se 3 a v tom posledním 1, 2, 3, 4, asi 11 nebo 12. No, jo, což není málo. Vezměte si za 4 dny uzavřít vlastně karmický vztahy s 12 lidma. To je fakt jako bomba. No a to ještě nepočítám vlastně ani toho manžela od Vivien, že jo, se kterým jsme už vůbec neměli šanci se potkat. Takže Vivien my už jsme potom nepotkali, že jo, s tou jsme se akorát pozdravili, jsme parkovali, ale pak vlastně ten nejklíčovější kontakt byl s jejím manželem. Třeba teď to pro vás může být zajímavé, že tohle to slyšíte z našich úst, ale my vám to neříkáme proto, že zase to má být zajímavé. My vám to říkáme proto, abyste si udělali fokus sami do sebe a do svého života, protože každý člověk má nějaký takovýhle krávoviny, takovou tu blamáž, která ho provází na cestě životem a která mu způsobuje to, že má pocit, že jsou na cestě různé zádrhele a že mu jsou házeny takzvané klacky pod nohy. To jsou ty vrzající zámky a tak, jo. Takže jenom, abyste si udělali takový autofokus sami do sebe, k rozpoznání toho, co vy tam máte za takový modely chování, přístupů a podobně, který vám brání vidět ten svět v té jednotě a v tom flow. Protože díky tady těm blamážím, ve kterých jsme zvyklí žít, pak máme pocit jakési oddělenosti a ztracenosti a pak pořád hledáme nějaký svůj potenciál, pak hledáme furt nějaký pole působnosti, kde by jako jsme byli nejlepší a možný, já nevím, jo. Takže od toho je dobré se odprostit od té oddělenosti a jít do té jednoty. To je sice hezký, když se takhle řekne, ale člověk vůbec neví jak a neví, co mu brání v tom vnímat prostě jednoduše tu jednotu. A teď právě jsme tímhletím povídáním kápli na to, co to je. A to je právě ten pocit těch různých blamážistických taktik, které v životě třeba vůči sobě samotným zaujímáme. Ale to osvícení je bez tak o tom, že jenom vlastně z té matice vylezeš a necháš tu matici vlastně zresetovat. Takže vy, co umíte resetovat, tak ji prostě resetujte sebe na potřebu mít tu matici, mít potřebu se o něco takového opírat, protože ono je to strašně hezké a líbivé a takové ezotericky mystické a zajímavé si říct, jo, nechám se vést, ale pak reálně já to vidím na klientech,
že nechtějí se vlastně nechat vést, jo. Jsou to vlastně ty Mindtartové paradoxy, protože jakoby nechat se vést tím božským není tak jednoduché, protože se jako tomu úplně odevzdat, to už vůbec není jednoduché. Ale bez toho se tomu vlastně furt bráníš a je to, jak když vlastně se snažíš pořád plout proti proudu. Je to strašně vyčerpávající a máš pocit, že ti nic nevychází, nebo to vychází jenom náhodně. A ještě jste vyčerpaní. No, jasně. A není to magnéziem. Není to nedostatkem hořčíku, jo? Prosím vás, je to tím, že se příčíte tomu, co je pro vás přichystáno a kde můžete plout. Na druhou stranu, tady ty mechanismy skryté můžou způsobovat to, že vy se tak psychicky vyčerpáváte, až vyčerpáte to tělo i na té fyzické úrovni a vyčerpáte se i právě ze zásob třeba toho hořčíku, jo? Takže ono, samozřejmě, že to je propojené i s tou hmotou, ale prvotní impuls není v tom, že není hořčík, jo? Jako to se nestane jen tak, že najednou nemá tělo hořčík. To se stane na základě podnětu toho vašeho podvědomí, které jede na základě těch skrytých mechanismů. Je to vlastně jednoduché, ale zároveň to může být docela oříšek přijít na to, jak se toho mechanismu zbavit. Takže tolik první díl hovorů z dálky Veroniky a Petra Pavelkových z Mindtart konceptu z této pouti po Francii a Španělsku a vlastně po Čechách, protože já jsem stále v Čoro. Přeji vám krásný den, krásné dny a buďte sví. Buďte svý. Děkujeme za vaši podporu na Hero Hero. Díky ní vám přinášíme inspirativní rozhovory a kvalitní seberozvojový obsah.